Dobrý den, jmenuji se Johanka Krpáčová, jsem zpěvačkou kapely The E-House. Už jen pár dní nás dělí od dlouhodobě připravovaného koncertu právě tady v Tachovské jízdárně, který se uskuteční 19. září od 17 hodin. Vstup je celá dobrovolný, tak budeme rádi, když dorazíte si s námi užít krásné nedělní odpoledne. Dále bych vám ráda představila náš nový singl Už vím, který je takovou menší pozvánkou právě na tento koncert.